První místo ve skupině B na StarCraft 2 Game Fest Challenge obsadil Steve, i když nebylo to tak přesvědčivé. Steve, můžeš vám k tomu říct, a jak se ti tady hraje? Tak hraje se mi dobře. Vlastně první hru jsem začal se Zášem, kterýho jsem lehce porazil 2-0. Pak jsem vyhrál s mým týmovým kolegou Kejrasem. Tam jsem měl trochu problémy, protože rychle natechoval úzravisky a jednou mě dokázal porazit. Ale vyhrál jsem 2-1. A vlastně třetí hru s Helterem, když už jsem měl jistý posun, jsem hrál trochu uvolněnějíc, ale Helter zahrál dobře proxy baráky. A na druhý mapě jsem čekal, že pojede 1-1-1 build, ale vlastně on teda s expanzí a já jsem nedělal proběh, já jsem byl pozadu a prohrál jsem. Co říkáš na tu postupovou matematiku, to by vlastně první místo přineslo ta výhra právě se Zasem. Nastupuješ ale proti svému klanovému kolegovi Petrosovi, tak jak to hodnotíš, co ti běželo hlavou a jak se cítíš před semifinále? Tak myslím, že s Petrosem to bude hodně vyrovnaný, že tak oba nevíme ani co jeden pojede, ale myslím, že to bylo taky, nevím, no, neočekávám moc dobrý hry.